Jo, vlastně, jo. No. Ok, kámo. Pojďme. A ty už bys mohl mít nové oblečení. Pane bože, naši bratry jsou, nevím kde, ale jsou, jo, jsou ztraceny, ty, ale tak to je super, ne? To je úplně paráda, tak si konsolidy a musíme dát. Ok, brásko, tak já jsem připravený. Počkej, Sarpe, co zde je, Tomi? Hele, mi tady někdo poslal video. Jaký video pořádám tady? Počkej, já si musím to... Mi nesabije Sarpa? Tak... Sabiju ty... Ty dva tady kamarády. Tak se... Tam ty sanci do rána, musíš zabít Sarpa. Tak, typu kamarád.